Já myslím, že zápas jsme stoupili docela vážně. Pustili jsme domácí celkem rychle vedení a hlavně v první půlce jsme nepodržili balon, což byla škoda. A byli jsme docela pod tlakem. Myslím, že je štěstí, že jsme v té první půlce dostali jednoho góla. Když se domácí dostali do většího vedení, tak myslím, že asi bychom tady odsaď si půjde odvezli. Jsme do druhé půle vystoupili výborně, v kabině si byla celkem bouřka, takže jsme si vysvětli, co máme hrát, a myslím, že druhé půlce jsme to potvrdili. Domácí jsme tak však ničemu nepustili a byli jsme určitě aktivnější, soupeře se přehrávali a pomohl nám celkem rychlý gól z krátkého počasu. Začali si více věřit a myslím, že to bylo vidět. Je důležité, abychom ty venkovní body konečně potvrdili doma, že jo. Doufám, že se určitě těší. Poslední zápas nám doma s Trnovem moc nevyšel, takže je třeba ve středu už to zvláme sem potvrdit a doma bodovat 3 body. Určitě to nebude lehké, toho času moc není na odpočinek, ale myslím, že většina si radši hraje, než trénuje. Se s ním jak musíme poprát a věřím, že to zvládneme a doma předvedeme, navážeme na ten výkon druhého počasu a body zůstanou ve Firmě.